Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Tak region Plzně a Plzeňská nebo západních Čech vždycky stavěl na znalosti a dovednosti lidí. Vždycky tady bylo hodně lidí, kteří byli chytrý, měli talent, nadání. A já si myslím, že ty lidé jsou tady dneska. Pořád. Pořád se rodí děti, kteří mají nadání, mají talent. A podle mě úloha Techmanie je právě v této oblasti. Vyhledávání talentů, inspirovat děti k tomu, aby si našli životní cestu, která jejich talent potom rozvine. A že to funguje, jsem si ověřil i na vlastní kůži. Chodím sám do Techmanie se svými dětmi a dokonce jsme minulý rok koupili i roční předplatné jedné spřátelené rodině, kteří mají 4 děti a chodíme všichni teď společně. A vidím, že děti, když mají možnost si věci vyzkoušet, osahat si, seznámit se s nejnovějšími technologiemi, tak to je ohromně posouvá dopředu.